Pojď. Já poběžu. Říkej kde. Fucking big jump. Štěstí přeje připraveným. Že jsme mi ty hrany nějak neznají. Vytoč to. Vytoč to tak, vole. A můžu jít znova? Teď jo. Teď už se nespadne. Yes. Ali. Yes. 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 Ježiš, odkud to vytáhli. Tam byl takový dopad. Front flip. Pěkně. Každopádně teď se nám tady vyskytla docela vtipná situace a to, že nás tady nějaký chytrý člověk zamknul. Takže jsme tady skejsli na střeše a nevíme, co máme kurva dělat, vole. Takže asi tak, no. Pozor. No kámo, tak tohle už je hodně brutál. Počkej. Kurva, počkej, já chci zabrat ty parkouristy, ne? Písneš na ně? Nic, jdu na to. Pán je zabiják. To pojď něco. Ten trik? To jo. No jo. Jo, jo. Pane zabiják. Jo,
Ne, jsem to neměl. Yes.